ruku a podíváme na tu hlavu, to je výkus. Koukáme na hrudníček, kde se zvědá. Cítíš, že ti lítá na hlavu? Vidíš, že to? A vidíš, že jsme viděl hrudní? No, tak musíme začít drtit. A u dospělého, když už budeme dělat u dospělého, přistupujeme tak, že začneme masírovat. Dáme pravou ruku, druhou. To je ono. Takhle se na toho člověka postavíme. Tak, úplně na něho. Tak, lokty propneš. A třímá to vnáma mačka. Raz, dva, tři, čtyři, pořádně, pět, zatač, pořádně, šest, sedm, moc, osm, moc, nekrž lokty, nesmíš krčit lokty a předklánit. Musíš jenom takhle, tím způsobem takhle, to je ono a tady naprostřed toho člověka a 30 krát. To je hrozně moc. Velkou sílou, pořádně. Nekrčit lokty, to je ono. No. Myslím, že... Ne, ne, jenom se mi to zdálo. Ne, nemám tam. Tak, 30. Jdem na běh. Dva běh. Dva běh na pacientem. Pojď. Jak tu hlavu mu dáme, než půjdem být? Tak. A teď se zatkým u takhle třeba dvoma prstíkama nos, tak se, to těžko zmáčí. Dětka můžou takhle zatkým. Tak, to je ono. A koukej, jestli se mu zvedne ten hrudníček. No, ale jo, zvedá. Silný typ. Ano, to je zonofouk jako balon. To je ono, perfekt, dvakrát. Super.